Ahoj přátelé, druhý den, následující den, takže čtvrtek. Tak akorát odešla do školy a já jsem připravila holčičkám teda svačiny, to mám hotový. A nafoukla jsem kolo pro Teresku. Dneska totiž budou jezdit ve škole na kole, budou mít takový ten dopravní den. Dneska a zítra. Takže tam budeme kolo nechávat. A asi holky píchlí, protože zadní pneumatika byla úplně prázdná. Takže nevím. Ano, potom teda máme dneska zubaře ještě přátelé, od 3 hodin, takže musím vyzvednout Teresku dřív z družiny. Čili normálně má do 4, takže musíme o hodinu a půl dřív. Tak, den začíná, vlog začíná, tak se máte, ale co děšuji. Když se to píská tu jeho kostičkou, viď? Kdo máš kostičku zase? No takhle hází tu kostičku jemně, viď? Tak, aby jsem se s tím hrála, no. Jsem u dětiček v pokojíčku. Anička spinká, Tereska spinká u nás, vlastně přilehla asi před hodinkou. Takže já ještě musím tady vyřídit nějaký papíry, musím něco podepsat, ořezat pastelky v penále, protože včera díky tomu Zomfestu my jsme vlastně dorazili domů přátelé v 10:30. Takže děti nám usnuly až v 11. Přiměli ještě hlad, protože tam vlastně jsme nejedli. Tam vlastně nemáte možnost toho jídla. Já jsem si právě myslela, že tam něco bude, nějaký občerstvení aspoň, že bychom něco koupili a ono nebylo vůbec nic. Takže tak, ale na tom vánočním asi jako bývá. Já vím, že na některých z těch akcí vždycky bývá něco. Ale v každém případě to bylo moc pěkný. Se nám to jako líbilo. Táta vlastně byl na Kačenky Sommerfestu, nebo i Weihnachtsfestu, úplně poprvně. A právě říkal taky, že to se to stojí. Bylo tam teda občerstvení, mohli jste si dát sektík, mohli jste si dát nějaký nealko, ale bohužel ne to jídlo nám. Jinak teda známky už jsou uzavřený, tak už očekáváme taky vysvědčení za chvíli a těšíme se na prázdniny. Jinak Terezička má taky nový pyžámko? I Anička má nový pyžámko. My jsme ho koupili v Lidlu, přátelé, to asi 3 dny, v úterý, když jsme byli na tom doučku. Ano. A stálo pouze 5 €, ještě asi bez nějakého centu, 5 €. A je strašně fajn, on je takový příjemný a je právě na léto, že má k tomu jenom krátký kalhoty, k tomu triku. Fakt fajn materiál, tak jsem fakt spokojený. A koupila jsem každý holčičce jiný to pyžamo, protože oni jak skoro všechno oblečení mají stejný, tak mi dělá trošku problém to rozpoznat vždycky, protože ta velikost není taková, takový útržit v tom není takový rozdíl. Takže jako jsem si říkala, že nebudu kupovat furt stejný ty věci. Tak. Terezičko, stávej! Tereza se nechce, protože jsme včera šli právě strašně pozdě. Mě usnuli v 11:30. Ano, takhle vypadá to Aničky pyžámko. Tak, holčičky jsou připravený, ještě se obujou botičky. Ne tedy? Já vám ještě dám toustíka. Jsi taky toustíka tedy? Toustíka ne. Ne? Dobře. Tak, máme hotovo, kolo je ve škole, akorát jsme ho vyndali. Zapomněli jsme přilbu, to se táta ještě vracel. A teďka Aničku musíme odnes, viď Ani? Takže my s tátou teďka jedeme do krámu, něco málo nakoupíme, potřebujeme pečivo. Co ještě potřebujeme? Šunku. Maslo. Maslo. Páta se šel ještě vsadit loto. Takže jsme doma, máme tady nepořádek, já jsem ráno mazala ani se toast, ani jsem to nestihla uklidit. To je prázdná, to musím dát jednou v hodě. A jinak jsme nakoupili, já vám ukážu co, platili jsme 50 €, 51, viď? No a koupili jsme taky nás něco na víkend, protože nám chybí pár věcí. Kolik peněz člověk utratí za to jídlo, přátelé, to je něco. Jak to všechno šlo strašně nahoru. Takže dva tousty, jedny rozkoukací housky. Táta si koupil sushi teďka k snídani. Jednu šunku vepřovou. Dvakrát chleba, to je jeden. A druhý. Dále 6 těchto tematik housek. Red Bull. To má táta vždycky do práce, když je umývaný.
Bauer jogurty dva jahodový. Jedna. Druhý. Nuggety 12 kusů. Hranolky. 750 gramů. Jedny nanuky. Ještě jedny nanuky. Cibuli. Ops. Tady mám rozpěkací bagety, ochucení. Tohle ty jsou mit kreuter, to znamená bylinky, a tadyhle jsou s česnekem. Pak máme tady šunku, tohle jsou okrutí. Dvakrát salám, lioner. Nutelu novou. Tady broskve. Dvakrát kefír. Česnek. Ano, a sýr, sandwich sýr. Tady je účet. 51,87. Takže se jdeme najít. Dáme si papáničko. A potom půjdeme na chvilku s Edim ven. Veď Edim. Udělali jsme si tady pauzičku s tátou, takový menší dýchánek. Tady se hezky sedí, no. Ale tady běhá. Tady za náma je ten ohradník pro ty kozy, který dostal onehda náš Edi ránu. To je zase hotoláka. Hez. A jak jsme tady byli tehda? Tak měla chuť do té vody jít, pamatáš, že to ještě jako menší. Já ho tam hodím. Skoro i tam on schodí mě, než ty jeho. Takže jsme doma, ještě zaraju kytky. To je pramona ze skleníku, máme tady pár rajčátek už. No, tak vidíte i ty žlutý hezky, až kdy on to roste, no. Bazalko. A už i ty okolky zase jdou. To byla to je velká, jakože. Musím si taky to vzít, které jsou taky už velikánský. Příští rok musím zasadit méně těch okurek a víc rajčat. Těch okurek máme moc. K obědu dneska budeme mít krutí řízky. Musím to obalit. A brambory, nebo bramborovou kaši. Přátelé, je 24 stupňů, je krásný počasí. Já už mám doma samozřejmě Anu. Jsme po obědě, napapali jsme se do syta, viď? Ano, a teďka je teda 14:30 a jdeme pro naší Teresku, do družiny. Protože od 3 máme teda, jak víte, zubaře, tak musíme dneska vyzvednout Teresku dřív. Ano, je teďka 14:30, my budeme za 4 hodinky doma, maximálně za 10 minut. A vezmeme kačenku i musíte si vyčistit holky zuby teda. Ano. A jedeme sem k zubaři k nám, to je dobrý. Anička bude prý s náma, viď? Ty jsi si jenom pusil, viď? Máš od kečupu. A počká na nás, no. Takže jsme doma, viď? Dneska se pomazlí se svým pejskem, malinkým. Maminka navrhla velmi dobrý obrad. Táta se napapala akorát. Maminka navrhla velmi. Tak. Maminka dělala brambor. Tady brambor ještě máme. Ale řízky jsme snědli teda. Tak. To jsme dneska byli nakoupit s tátou, víš? A koupili jsme nanuky, tak až přijde, jak se můžete dát nanuky, jo? Tak, zoubky máme vyčištěný a vyrážíme. Ano, kolik je hodin? Kolik máme času? 5 minut? Ano, 3 minuty, takže tak. Takže šubiduby, rychle boty. Tak, přesně tak. Jsme tady. Přesně tři. Takže
Jsme zpátky doma. Tak, Kačenka má teda všechno spravený. Ano. A Tereska, ta musí, ta ty jsi nespravila dneska, bylo málo času. Protože jsme přišli pozdě, než jsme měli. Ano. Říkala teda sestřička, že to možná byla její chyba, že to asi špatně napsali. Já jsem sebou neměla tu kartičku, já to měla napsat v tom kalendáři jenom. Tak to už je jedno teďka. Udělám další termín teda pro Teresku, my už máme teďka 18. tam jdu já s Tereskou. A dávám další termín, asi 20, nevím kolik, 4 nebo tak nějak. Takže Kačenka má hotovo a tady máme teda naši Anu. Ta byla na kukačku jenom, veď? Dostala pastelky za tu kukačku, veď? Kukač, jak jsi koukala? Kukuk, ano, takhle koukala, veď? A Tereska teda dneska taky byla jenom na kukačce. A co jsi si vybrala ty jako dárek? Zahubek! Oni tam toho moc nemají, veď? No. Nic, třeba nějaký šlém. Kdyby tam byl šlém, to bych si vzala. Ano, šlém, tak to by bylo dobrý. Musíš dát doporučení. A co jsem dostala já? Co jsi dostala ty? I nechci, viď? A jinak Kačenka má teda všechno spravený, takže může jít vesle na rovnátka. Viď? Jinak se paní doktorka ptala, viď, jaký budeš na rovnátka, jestli budeš mít ty vyndavací nebo napevno. Já jsem říkala, že nevím, že nám nic neříkal, nějakou nabídku, že nám nedával. Ani cenu, nevím nic, ale ona říkala, že má stejně starou cenu, dceru. Dceru, jako Kačka, a že má taky rovnátka a že jsou to ty nandavací, že stály 4 000 a že naštěstí platila pojišťovna celou částku. Že, no takže to uvidíme, co budeme my platit nebo neplatit. Máme to tetí vinda. Tak jdeme na to, jdeme dovnitř za tátou. Tak, a jsme tu, z výletu, ano. Anička vám chce ukázat pastelky, viď, jak jsou krásný. Co? To. Jako fakt jo, kolik je tam barev teda, no? 6 barev. 6 barev, ano. A psi, červená ještě. Tak, krásný, malinký. Takže něco namaluješ? Jdem papír, jo? Tak. Papír vememe. A to dobrý papír. Tak. Tak tady máme, přátelé, jinak ten termín, 27.7. v 15.30. A to látou to ta špičatý. Špičatý jsou, krásný. A co namaluješ? To uvidíte. Překvapení, veď? Dobře, super. Tady to musím teda přepsat hnedka do toho kalendáře. Ano. A pak nám dáme Teresce jídlo a... Musím jít něco zaplatit na počítač tátovi. Tátovi přišel taky účet za zubaře totiž. Už je tomu skoro 14 dní, že jsem to nezaplatila, takže to musím dneska hned zaplatit. Takže říkala jsem 27.7. Donesták zubař. Tereska. 15.30. Kut. To vypadá dobře. A já to nechci na situaci. 5 prstíků. Jo, ty máš taky 5 prstíků. To už je 1, 2, 3, 4, 5. Vidíš? Dobrý, no, trošku větší teda, než mám byla soule. A to nevadí, to je dobrý. To nevadí.